Na pondělí večer svolala ústřední rada odborů do obecního domu v Praze pokrokové představitele všech stran Národní fronty a zástupce celonárodních organizací. Mezi přítomnými byl předseda vlády Klement Gottwald, předseda ústřední rady odborů poslanec Zápotocký, poslanec Fierlinger, místopředseda sněmovny poslanec Petr ze strany Lidové. Doktorka Pátková ze strany Národně socialistické. Na této významné schůzi byl ustaven přípravný výbor ústředního akčního výboru Nové Národní fronty.